Kati, slibuji, že vždy budu pečovat o náš vztah. Celým svým srdcem. A jak v tenhle okamžik dovedu nejlépe. Že budu pečovat o tebe a celou naši budoucí rodinu. Budu tě ctít a milovat takovou, jaká jsi. Budu tě podporovat v tom, co tě naplňuje. A tvořit s tebou to, co je pro nás důležité. Chtěla bych přinášet do našeho vztahu upřímnost, empatii, naslouchání. Tvá podpora je mi motivací. Jsi mým učitelem, přítelem a ženou mého života. I v těch nejtěžších chvílích chci mít otevřené uši ke tvému srdci. Slibuji, že tě budu přijímat takového, jaký jsi. Podporovat tě ve tvých talentech a stát při tobě ve tvých stínech. A chtěl bych říct, že vždy zde budu pro tebe a naši společnou rodinu. Na kterou nohu se dává podvazek? Na pravou nebo na levou? Mám teda takovou, jako mám takový hlavní střevíček. Je, tady máme nářadí, která se nás pokrát zatepčená. A máš dnešku tu vnitř. Já jsem si mám, ale máš dnešku. No krásné to má. Tak já jsem junáku, co? No? No tak pojď, tady máme pro tebe, pojďte všichni. Ať to vidíte. Takový rodinný krb zapálit, to není jen tak. Tak, pojďme, Jirka má to ne. Thank you.
štěstí, dobře se jim vede. Ať se milujou celý život až do smrti. Kdyby se nám dobře stali milovat, tak ať se mají aspoň rádi až do smrti. Aby se jim narodili krásné a šťastné děti. Ať se jim daří celý život. Ať jsou zdraví. Ať jsou zdraví, ať mají spoustu dětí. Kde je láska, je život. Kéž je tedy naše láska naší zprávou světu a společná tvorba odkazem.